Jedeme bomby! Jdu na B. Může si koupit Dejdara, bez tak ho začne vyrábět, protože... Jo, se vsadí. Máte svůj D&D? Tak si jdete. D&D. Krokodil Dandy. Víš, já to bylo prostě, vždycky přeřekneš tím nejdivnějším stylem prostě, vole. Guys, go. Moment. 2. Pánové, ne? Ano? Mhm. Ajajajajaj. Co se to, Olko? Olky. Dobrý, musím vypadl net, třeba tak jako, vole, Já jako obdivuju Lukášova Cyrilka, můj Cyrilek očividně na Cyrilku je dneska nějak. že jo, že ti to teď taky vypadlo, kurva. Si říkal moment. To není CSko, to je Cyril. Doslova to je Cyril, vole. Ten náš pink, tyjo, vidíte to? Rodina chce sledovat na Kámo. Já to nemůžu hrát takhle, ale jako, vole. Ale mám bombu. Třeba teď bych ho zabil, kdyby se mě to nesekalo regulérně. Čumte na to! Já jsem střílel do stěny a ho to zabilo. Chápeš to? Hustý. Jeda. Luke, musels? Jo. Chleba. Ano. Chleba. Proč máš minus 1? Aby moderní sester nenosil do kostela, tak má online bohoslužby prostě. Tak, Hmm. existuje to. To je hodně gay, vole, to na takových těch lokálních stanicích, no. Taky to jakože... Jesus! Tak asi. Já jsem si koupil v Tesku takovou tu vůbku, peach, jakože broskovou příchuť, jak jsme měl ty na tom. Akorát, že ona je taková kulatá. A teď jak to kouřím? Ty vole, si připadám, vole, jak Travolta, vole. 6 firem za 3 roky. Jak teda, kam? Ty dětě bylo úplně všechno špatně, za prvý si skoupil. Tak Revolta, sorry. Za druhý se Travolta, za třetí, vole, kámo, jak se můžeš připadat drsně, když máš, vole, fucking vapo, kámo, prostě. Ty vole, 80. Co to je? Ty mu double kill. Kdo to hodil? Kdo to hodil? Je za ním, za... No, ticho. Hezky. 53. Oj. Dobrá práce, kamaráde. Šest firem za 3 minuty. To tam někdo dal konečně. Co? Za 3 hodiny, za 3 roky. 3 hodiny. On by to zvládl, on je dobrý, že jo. On by zvládl všecko. Chce to kuráž, chce tu víru. Dělat do světa díru. Kamo, jdeš prostě na české rýmy.cz zadáš slovo díru, ale. Možná mu to psal Žena. Krištof. Co to znamená být žena? Nebo činasky, to je druhá možnost. Nevzal. Někdo si vemte tu M4 na lešení. Tak jde nahoře. Vpravo teď. No tam, bro, ne. Když poznávat strany. Strašně moc problémů. Ty jsi řekl vpravo a já jsem to slyšel to vpravo v momentě, co jsem se otočil. Že to má být napravo jako na té druhé straně. A ty jsi otočil doprava, tak jsem čekal, že poběžíš jako doprava, víš co, po tom lešeníčku. Lešeníčko. Kdybys řekl u okna nebo něco, tak by to bylo lepší. Ale to nebylo u okna, to bylo vzadu na sajtu úplně. Kdybys neřekl slovo lešeníčko, tak je to lepší, vole. Lešeníčko. Tak provinilé potěšeníčko. Nebo pak byla taková ten běžec a tam byla tam byla želva. Ne, to bylo taky tak, že všechny totiž nedávali právě smysl, vole. že ono, vlastně, oni furt stojí. Orangutan. Orangutan? Orangutan, Pičo, který vole, se rád Salako. dotýkal sebe. Ale to dělá každý orangutan. Golira. Golira. Flying gorilla. Tam vybouchneš, ne? Nechceš zmizet? Silná, Jo. Aj. Já mu to tam chci hodit ten granát a on mě vždycky píkne, když já ho chytnu. Piči! Squeaky.
Borci, já jsem zase zabil všechny v tom týmu. Já jsem ani se Já zase zrovna- jsem možná to minul zase jako každou o- střelu, o kterou prostě- jsem dal. Já jsem tam zase o vzduch jsem se tam sekl. Já si připadám úplně bezmocný prostě, jako vole, co mám kurva dělat prostě. Nechy si narůst třetí ruku. Druhý hráče, vole, by měl toho posledního, vole, vzít jako bota prostě a vole hrát za něj, tak by to bylo úplně v pohodě, vole. Já jsem poslední teď. O tom je teda. Main? Nemáš zač. Není to? Děkuju, ale já jsem byl stejně za. Není za co. Paka? Aha, ježíš, sorry, Zase jeden, vole. nemáš zač. Já tě škrtnu nožem. Budu zkoumat, jestli je Au! nějaký mastek. Kurva. Dva nechce si do ruky vzít to vypo aspoň právě. Dobrý, teď to posere, byl si tu horší zbraň než vypo. Zrovna že je jsem to tady. dělal taky. Nevím, o co s tím bude sedat tak dlouho, že mu to vybouchne pacůvkem. Okay. Tak to je ještě lepší. Hej ty vole, kámo, co to sledujem? Ale on to zvládnu. Virální influencerka z Okay. Teď jsme se dobře zablokovali. Ty teroristy prohrajeme instantně potom. A dropnul bys mi prosím pistoli? Nebo Mku? Trpneme. Dík. Akorát nemám pistoli. Protože já na to šíleně doplatím. A few moments later. Mně došla munice a já nemám tu pistoli. A někdo něčí, proč jsem chcípl já? Vy jste tam doslova dva přede mnou, on střílí mě na tom shortu. Mě taky střelil z toho. Ej, já se... Chcíp. Ale tady nikdo není. A. B. Tak moc. Hodně. Go get this. OK. Ok. Nech mi ho. Klidně. Děkuji. Nevím, že jsem zabil všechny. A nemám defo. Protože někdo mě nechtěl dropnout. Defo. William Defo. Máme 30. Jdeme, Pepi. Zapo. Dobrá práce. Dobrá. Dobrá práce, kamaráde. To tady nenávidím prostě, kdy už toho necháte prostě. Hej, to by mělo být tady daný do toho, ježišmarja, co to bylo? Mám gramofon. Mám gramofon, víš. Chci, aby někdo dělal ty AI covery, jenom na ty scény z té mafie prostě. Čistí politici dabují mapy. Ano, však jo, vole, toho Zemana prostě, jak tam, že ho hraju s Bobišem ten Minecraft, to je top shit prostě. Nechci, by Sára byla Okamura prostě. Máš rád Swingcome? Takže já ten Swing mám rád, mám ho rád, vydám si ho. No, hej, oni to stáhli až na tečko. Moc lepší toho flashe. Jsou v Lubině? Jo, co? Já vím. To byla otázka, ty se... Já vím. No to je nelidský To reakce, napiše. v tom smyslu, že není člověk, ty vole. Ej, můžete mě někdo vysvětlit, co se teď stalo? Tři lidi na tebe mířili. Ale nic. A máš Placení herci, 71. jak to říkám. Já vím, že... Já Jsou vím, placení že herci. zasranej protekční účet a mě už to sere, kámo, prostě. Kdy tam dostanu To je placení jedničku, herci. vole, z debilního úhlu, vole, jak kokot, prostě, ne, vole. A ten první na tebe ani nevysil, chápeš to, prostě, jako ten... Ale asi jsem jako hlavní postava. No. Orange we are playing. To znamená, že ty budeš asi černý a Olin bude asi Good teplej. mate. Tím pádem. Protože prostě ne. Cher. Sony a Cher. To je definitivně složitější dostat tu pentu, vole, v tom louku, ty vole. No ej!
Já Ty jsem vole. se tak lekl. Já jsem mu to schválně Modrej. vybejtil, čekal jsem s tím, až on přebije, aby on mě vyběhl. Jo, určitě. Tak, já jdu na Auga. Ne, opravdu. Jo. To, co vám teď řeknu, to se fakt stalo. Takže Holka, že neklíše, dáme já už se těším na to. Ne, se jak tam chápeš, ty pěkně ustřílel tekou prostě, já to nechápu, vole. Já do ní šiju ty vole půlku zásobníků, vole nic. Nevím, čo, to je sračka. Máš asi špinavé čoky. Sám garmu, vole. Hele, to nedělej, pamatuj si na Erla. Pamatuješ si na bouřiváka? Vysoký vládobleské, milý chlap, milé děti. Left side. Pamatuješ si na Roweryho? 58. Zrovna zachraňoval svět. Když mu kaput se uvízla na raketě. To protože já si to pamatuju, protože jsem... Kde by vzali, prosím tě. A už jsou dva, Já už jsou nevím, dva bude to tady. rychle. Dva tady. Lol, chudá. 12 už. Ale dostali mě. Já to tam bednu hned tam dole, no. Sorry, vole. jsem musel Je, a čtyři. A secret. Jdeme. Dva jsou na midu a jeden je v heavenu. Oni na Krej mi ten heaven, nebo co to je? No jo. Nahoře, tím se nahoru. Krej mi heaven. Ty vole, tak kurva, Oldo, krej mi to! Ty jsi šulin, fakt, vole. Teď musíme vkládat Highway, nahoře. Halo, Highway, heaven, vole. Heaven, sorry. No, easy ty vole. Oli ne. Měl bych to přestat Takže se dělat. máme těšit z longu, jo. To se mi nelíbí, protože mě se to nelíbí. Přestaň myslet jako já. Ale to je správně, ale ne když jsem já. Fireball. Na půlku. A poslední na sterech. Vyhýbej se. Ještě, že měl vypot, ty vole. No ještě jsem měl lagy, to je spíš. No však jako jasně, určitě ses mu portil, takže tě netrefil právě. Ale už se točí kozí příběh 3. Co? Ano, je to potvrzený. Kdo to Četl jsem to potvrdil? na internetu. Jo, asi jako remake... Bubeníka princezna je myšlenkový to, že jo, jak tomu říká. Rozumíš, na sequel, ale takový ten jiný. Prequel. No tak ne, ty kriple, jak to ne, jakože následník toho prostě díla, jako, jak se tomu říká, pověd, ne, pomyslný následník, něco v tom stylu, takhle prostě je to, že existuje třeba nějaká série něčeho a někdo prostě udělá dílo, který je heavily inspirovaný prostě tím. Že to s tím v podstatě nemá co dělat, ale má to v sobě velkou Ty jsem vystřelil! Jako successor? Asi, ale Spiritual successor? No, jo, ano. Do prdele, to mě nemůžeš říct, vole. Jako můžu, ale raději tě nechám vycukat. Tady trápit ty šuly, ne? Vykuckat. Ale lidi, kteří se třepou, máš nechat třepat, jako. Jo, říkali to všichni filatici, no. Jak to otevřeš? Vrchem nebo spodem? Pěkný. City. Aha. Je tam vypravo. Není. Je na CVčku. Dobré setečka. Je tam. Není? Přijde mi, že jeden byl v zádech, ale... Jo. Nice. Ale dlouho jsme neměli, mám gramofon, víš, tak prosím tě, Oli, nenahoď ten recital. Začni to recitovat. Fakt to chceš, jo? Jo. Fakt to chceš zase zažít, Pojď, já nevím, celý to jedno zvládnu. kolo. Jsem to dlouho nedělal, tak bylo tak počkej. Tak. Tady máte bombu. Tak, tohle je moje království. Běž dál a postav se. Docela pěkný království.
Dabo, hezká hodnost, což teď. Já Mají vím, eko. Jako odráží to můj charakter. Já si právě říkám. Jo, je tam, čeká zámen. Já nevidím. Třeba Jako... Mohl jsi to tušit, že ti přijde. Mně to bylo jasný. Já jsem to věděl, ale já jsem to dělal schválně, abych vás pobavil. Tak to. To jsi tak hodný, já se na to ani nedívám. Jenom štve. On jen hraje pro ty funny moments. Jo no, hej úplně, capture mě to, že jo. Jsme ty pičo, let's play na půl hodiny. guys. Takže dámy a pánové, zdravím vás. Petřek, já to nenávidím. Já to nenávidím. Ne, já to nenávidím. Ne, já. Jo, dobrý. Easy. Tak aspoň jedno. Žít. Ty jo, vy nevezmeš si ADHD medicínku. Simba. Zimbabwe. Pěšky. Bambula. Да сука ебаная, блядь. Pan Babula. Тут мид и шорт. Pan Bambula. Pan Bambule. Pozdravuje vás pan Dráčik. Pičo. Dráček a jeho sračko jedíme si. Podíváme se na to poranění. Tak a je to a ani to nebolelo. Děkuji. To spíš já ti musím poděkovat. Dáš si něco k pití, Tome? Jo, napil bych se. Měl bych trochu whisky? Určitě. Máš rád swing? Cože? Tancuješ rád? Máš rád hudbu? Mám gramofon, víš? Ty vole, jak to věděl. Mám rád hudbu. Jsou Salieriho zlí muži na každého zlý? Zlí muži dělají po večerech roztomilým dívkám škaredé věci a nevybavují se s nimi přitom. Někteří možná ano, ale jenom někteří. Takže ty nejsi Salieriho zlý muž. Jenom někdy. Ty moc Takže hodný někdo zlý muž. schopný potom říct, že Daniel Vávra je dobrý scénárista, ty vole. Někdy jsem i moc zlý, hodný muž. Když to bych spíš čekal, že odešla. Čekám, až umřeš. Aha, já si říkal. Máš Kevlar aspoň? Mám. Tak jo, tak já tam jdu. Nejdu. Já jsem jim to omyl. Skipepi. Jdeme. Skiby. Tam co stál. Top, Hej, yes, to- yes, yes. Nezačínej s tím, prosím, to je tak strašný mím, nebo co to je prostě. Já jsem jeden den seriózně jako čuměl prostě na všechny seasony. Skibidi to, no. Ano. Nedělejte to. Vyšel, je beka tak. Jde na tom shortu, kurva, musí být. A teď zase nevíde, buzera, ale posraný. Není tam. Vlastně, že ne, on vyšel totiž jenom střelit a Jo, nasrat. ale já jsem dostal full flash. Kámo, ty vole, oni to hrajou tak, jako že jim to nasírá úplně na maximální úroveň, vole, to není jako, že dobře, to je fakt jenom, že mě serou prostě, naschvál. Mě ale zabil ten náš. To byl prostě dick move. Vojta deck move. A ten nemá signál. Ale ho hledá. Vem si to vypo, Pepi, pojď.
někdy. Doslova byl za rohem buzerem. Hej, ty máš VHčko, ty jsi to věděl, pičo, jinak bys ho nenahitoval, co to znamená? Já vím všechno. Jak to, že jsi do něj střílel, kurva, když jsi ho neviděl? Ale to se dá čekat, jako to je taková klasická spota. Asi hovno, jako, vole, kdo... Tak, to mě nevyšlo, no. Za 60, jo. Блять, Táčko. Sára byla jako anděl. Měl jsem tuhle profám, mluvili jsme s Paulím spoustu věcí, ale tohle bylo jiný, zatraceně jiný. Bravo, jo? Timing. Věděl jsem, že pokud bych chtěl s někým strávit zbytek života, pak by to bylo s ním. Oni ho našli, ne? Jenom si mu prodloužil život, ale nakonec ho stejně našli. Frank! To byl Donův jedinej opravdový přítel. Přátelství je srač. POV máš opravdu hodně těžký chvíle na záchodě. No, Já jsem z bomba. potom co si snědl svého kamaráda. Hannibal Lecter proof. Kamo, jak toto? Je. Všichni 3 jsou slepí. Mám zbraň, co vystřílí tvoje máma náboj za sekundu a zabiju jednoho Ale stejně. provedl tvoje máma. Jako ty vole na CS prostě. A záda. Má vyplo. Nemá. Ty vole, Oldo. Ono se začne blejskat a ten borec prostě to neunese. Líne. Máš prosím nějakou Ano. finanční zásobu? Co chceš? Cokoliv, co střílí. No tohle by ti měla stačit obyčejná baseballová pálka. Tome, ser na baseball. Postřílíme ty mě tady nebo Já okay, hořím. Ale nehoří. Bomba dead, ale asi bomba. Halo? Tak jestli... To byl dobrý flash, ten mě fakt pomohl zrovna. Pepe Tenhle Long. taky. Já vím, že jsou long! Jo, tak to je dobrý, že to víš a víš o tom? Ten Simba mu dá, jako Já to potom mu nejsem dávat. Ты уёбище ебаное, блядь. Proč já? Kurva 4, vole, jako. Oni už se zabijí mezi sebou. Je to jako ve hře o trůny. Strašně moc incestu. Všechno jako ve hře o trůny. Hra o truby. Nedropnul by mi někdo? Nebo máte někdo? Ale tak P90 nebo já nevím. Olina? Chudák Olda. Ty, tak nic. Nevypadlo, že ne? Oldo. Reaguj. Ne. Já si říkal, že tam stále jenom jako jméno single. No však klidně mě zabij. V pohodě.